Dobré dopoledne, jsme rádi, že jste opět s námi. Vítejte u dalšího webináře dnes se společností Sangoban, divize Izover a divize Weber. Konstrukce dřevostaveb jsou v poslední době stále populárnější. Jejich rychlá výstavba a možnost prefabrikace jsou častým důvodem volby této technologie výstavby převážně rodinných domů. Fasády i ostatní skladby pro dřevěné konstrukce musí však plnit určitá specifika. Některá systémová řešení určená pro dřevostavby si proto dnes v dnešním webináři představíme. Mým dnešním prvním hostem je produktový manažer firmy Izover, pan Lukáš Kostka. Dobrý den. Dobrý den. V druhé části webináře přivítáme za divizi Weber pana Tomáše Poštu, produkt manažera pro fasády a také pana Miroslava Trojana, market manažera pro fasády. Své dotazy tentokrát můžete posílat na e-mailovou adresu podpora.zavináč.sandpoblčka.goban.com. Lukáši, kterým z představených témat tedy začneme? budu se držet představeného tématu, to znamená, budeme se věnovat systémovým řešením pro dřevostavby, já se konkrétně zaměřím na detaily, které jsou spojené s obvodovou stěnou. Čeká nás tedy toho hodně, pojďme na to. Dobře. U obvodové stěny musíme rozlišit dva možné způsoby provedení. Způsob provedení obvodové stěny jako difuzně uzavřená nebo difuzně otevřená konstrukce. Difuzně otevřená konstrukce ta vlastně je poskládána z materiálů, které umožňují odvětrání vlhkosti z té skladby směrem ven. A difuzně uzavřená konstrukce, ta tady tohle nenabízí, ty materiály tam jsou jiné, difuzně uzavřené. A ta vlhkost, který se tam může nějakým způsobem hromadit, Jestli tomu tady správně rozumím, tak se difuzně otevřené skladby nebo do difuzně otevřené skladby může ta vlhkost dostávat, protože je odvětraná? Není tomu tak. Obě dvě skladby, difuzně otevřená i difuzně uzavřená, by měly být z vnitřní strany chráněny proti přístupu vlhkosti do té konstrukce. Difuzně otevřená skladba má pouze výhodu v tom, že dá se říci, že je bezpečnější a případnou vlhkost, která je tam zabudovaná nebo která se tam dostane, tak může s nás odvětrat ven. Takže pro správnou funkci dřevěných konstrukcí je dobře provedená parozábrana to zásadní. Ano, je tomu tak. Správně provedená parozábrana je zcela zásadní. Vždy se snažíme zabránit prostupu té vodní páry ze strany interiéru směrem do konstrukce a můžeme to docílit několika způsoby. První varianta je pomocí klasické parozábrany nebo pomocí OSB desky a nebo pomocí takzvané inteligentní parozábrany. Mm -hmm. Můžeme si tedy jednotlivé způsoby představit blíže? samozřejmě rád tyto způsoby představím. Prvním způsobem zmíněným je teda provedení pomocí klasické PE parozábrany. Tato parozábrana je obvykle dvouvrstva s vnitřní výstužnou mřížkou. Klasická parozábrana lze provést i jako hliníková. Oba dva tyto způsoby provedení se vyznačují vysokým difuzním odporem, mají dobrou pořizovací cenu. A například mezi další výhodou hliníkové parozábrany je to, že je schopná částečně vracet teplo směrem do interiéru, to znamená, že je reflexivní. A druhým způsobem zabránění přístupu vlhkostí do konstrukce je pomocí parobrzdy typu OSB deska. Jedná se o přírodní materiál, je to dřevotříska, Samozřejmě tyto desky, jak jsou přichyceny k dřevěné konstrukci pomocí vrutů nebo pomocí hřebíků, tak mají styky, spoje a tyto spoje, aby to plnilo funkci parobrzdy, musí být přelepeny pomocí speciální pásky. Občas se stává, že parobrzdy typu OSB desky jsou pro zvýš zvýšení difuzního odporu ošetřeny navíc ještě nátěrem. Mezi výhody parobrzdy typu OSB-deska patří to, že dostanete v jednom pracovním kroku parobrzdu a zároveň stužíte dřevěnou rámovou konstrukci. Posledním typem vlastně parobrzdy nebo způsobu, jak zabránit přístupu té velkosti do konstrukce, je provedení pomocí inteligentní parobrzdy, proč se této parobrzdě říká inteligentní? Je to z toho důvodu, že je schopná měnit své difuzní parametry. Částečně se vlastně ve chvíli, kdy to člověk potřebuje, tak zabraňuje přístupu té vlhkosti do konstrukce. Naopak, když zjistí, že uvnitř té konstrukce je zabudovaná vlhkost, tak ta parobrzda je schopná difuzně se otevřít a ta vlhkost dostat z té konstrukce směrem ven. Pokud se budeme bavit o těchto řešeních, tak které z nich, nechci říct, je podle vás nejlepší, ale které doporučujete? Doporučuju systémové řešení ISOVER, Vario. Uh -huh. Jedná se o celou naši produktovou řadu a tato řada je teda postavená na principu difuzně variabilní membrány. Uh -huh. Říkáte, systém nejedná se tedy pouze o parobrzdu. Nejedná se pouze o parobrzdu, jedná se o celý sortiment výrobků. Mm -hmm. Základním výrobkem v tomto sortimentu je parobrzda samozřejmě Isover Vario. Jedná se o dva výrobky. Prvním výrobkem je parobrzda Vario Extra Safe. druhou variantou je parobrzda Isover Vario KM Duplex. Mm -hmm. Obě tyto varianty plní stejnou funkci, jedná se o zase modulární parobrzdy. A varianta Extra Safe dá se říct, že je bezpečnější už podle toho mm -hmm. názvu, protože je schopná vyšší difuzní modulace. Aby tyto parabrzdy fungovaly správně, tak je potřeba je opatřit dalším systémem doplňků, v tomto případě Pásek. Tyto folie se spojují pomocí Pásek Isovere Vario KB1 nebo Isovervario Extra Tape respektive podle toho, kterou řadu používáte, jestli uh, parobrzdu Xtra Safe nebo KM Duplex. Mm -hmm. Následně zde máme pásku Xtra ta slouží k s, jednoduššímu přichycení té parobrzdy na dřevěnou konstrukci. A v poslední řadě zde máme pásku, která se jmenuje Multitape, a tato páska slouží pro opracování detailů, které na té stavbě jsou. Posledním doplňkem ze systému Vario, který nabízíme, je tmel, který má označení double fit. Mm -hmm. A tento tmel se například používá pro napojení na konstrukce, kde nelze použít systémovou pásku, to znamená například štítová stěna, základová deska a podobné konstrukce. Mm -hmm. Tento tmel je trvale pružný a elastický. Parobrzdy a parozábrany jsme tedy probrali. Co dalšího může firma Izover ze svého sortimentu nabídnout svým zákazníkům? Tak firma Izover je především předním výrobcem teplných izolací a vyrábíme celou řadu těchto izolací. Vyrábíme skalné izolace, kamenou vatu nebo chcete-li čedičovou vatu, polystyren, bílý, šedý, Hydrofilní desky, technické izolace, máme prostě celý sortiment výrobků. Pro dřevostavby bych rád doporučil konkrétně výrobky z lehkého a středního čediče, mm -hmm. konkrétně pro výplň dřevěné rámové konstrukce. Pro provětrávané fasády tam bych doporučil střední čedič a pro kontaktní zateplovací systémy tam bude záležet, pro jakou variantu se rozhodnete, bych doporučil polystyren nebo vatu. Můžeme si tedy přiblížit jednotlivé možnosti po produktech, protože to vypadá, že je toho docela dost. Ano, máme toho opravdu hodně. Mm -hmm. Začnu tedy kategorii vyplňové vaty pro dřevěnou rámovou konstrukci. Zde bych z našich produktů mohl nabídnout z kameny izolace produkty izové Uni, VUCIL, FASIL nebo TopSIL. Tyto materiály, jak vidíte, mají vyšší objemovou hmotnost. Ta objemová hmotnost začíná u materiálu Uni někde okolo 40 kg na metr e, krychlový a teplně izolační vlastnost toho materiálu je 0,035, takže velmi pěkná lambda. Mm -hmm. Už z toho názvu Uni a, asi usuzujete, že se jedná o univerzální izolaci, takže je velmi hojně pro tyto účely používaná. Mm -hmm. Druhým materiálem je materiál izover VUCIL, ten v podstatě vychází z materiálu UNI. Jediným rozdílem u těchto materiálů je, že VUCIL má optimalizovaný rozměr, aby se dal dobře vložit do té dřevěné rámové konstrukce, v podstatě aby člověk tu izolaci nemusel řezat mm -hmm. a ta izolace, aby byla zpracována bez zbytků. Mm -hmm. Další materiály jsou izover FASIL a TOPSIL ty mají vyšší objemovou hmotnost a, jak už vidíte z této tabulky, tak čím vyšší objemová hmotnost, tím jsou o něco lepší tepelně izolační parametry. Posledními nebo druhou skupinou materiálů, kterou bych zde mohl doporučit, je skelná izolace, například MultiPlat 35 a izolační deska Multimax 30. Mm -hmm. Rád bych upozornil hlavně na desku Multimax 30, protože tato deska nabízí unikátní lambdu, teplně izolační parametry 0,03. Mm -hmm. Další skupinou, kterou bych rád tady rozebral a která je vhodná pro, pro dřevostavby, tak jsou provětrávané fasády. Pro provětrávané fasády bych doporučil vlastně téměř obdobné výrobky, které jsem doporučil pro vyplnění té dřevěné rámové konstrukce. S tím rozdílem, že tady vidíte produkt, který má označení Fasil NT. NT znamená, že tento produkt má na sobě nakaširované skelné rouno. tím zajišťuje lepší kotvitelnost, lepší přídržnost a je chráněný v té odvětrávané mezeře. Mm -hmm. Ze skelné izolace bych zde nabídla izolaci Multiplat nebo MultiMax 30 opět multiplat v provedení NT, to znamená opět s nakaširovaným skelným rounem. Poslední skupinou, kterou bych tady představil pro dřevostavby, tak jsou materiály pro kontaktní zateplovací systémy. Mám je rozdělené do dvou skupin, polystyren a vata. Polystyren použijete v systémech, které jsou difuzně uzavřené. Mm -hmm a vatu v systémech, které jsou difuzně otevřené. A polystyren nejčastější, který se používá v, v těchto systémech, je polystyren označení EPS-70, bílý, má lampu 0,039. Dále zde můžete použít materiál, který je šedý, který má označení GrayWall. Jedná se o polystyren, který je obohacen o grafit mm -hmm. a tím dosahuje lepší tepelně izolační vlastnosti. No a V poslední řadě z polystyrénu bych doporučil materiál Greywall SP, jinými slovy Sun Protect. Mm -hmm. Jedná se o šedý materiál s lepší lambdou, ale na povrchu má tenkou vrstvu bílého polystyrénu. Mm -hmm. A ten tam je kvůli tomu, aby uh, tento izolant nebyl při aplikaci na fasádu, Namáhán slunkem, mm -hmm. protože ve chvíli, kdy se sluníčko opírá do té fasády, ten izolant, když je tmavý, má tendenci se teplotně rozpínat, mm -hmm. vznikají tam nějaké spáry a proto byl vlastně tento produkt vyvinut. U difuzně otevřených systémů bych doporučil kontaktní zateplení izover TF Profi s podaným vláknem, anebo s kolným vláknem produkt, který má označení izover NF333. Jak už jsem zmiňovala, tak firma Izover má ve svém portfoliu mnoho produktů a mnoho systémových řešení. Podle čeho by se zákazníci nejlépe měli orientovat? Tak nejlepším začátkem pro orientaci v našich produktech je, jsou naše webové stránky. Na těchto webových stránkách najdete v sekci blog spoustu návodů a doporučení. Pokud už budete vidět, který konkrétní produkt hledáte, co vás zajímá, tak doporučuji si vyhledat konkrétní produkt a najít ty informace v technickém listu nebo montážním návodu. Další variantou je obrátit se na, přímo na naše centrum obchodní podpory. Zde vám jsme schopni navrhnout celé systémové řešení, kompletní včetně všech materiálů. Chtěl bych podotknout, že Centrum obchodní podpory neslouží jako podpora pouze pro firmu Isover, ale i zároveň pro firmu Rigips a Weber. To znamená, ti lidé neporadí, nebo poradí respektive nejenom s izolantem, ale třeba i se sádrokartonem nebo se zateplovacími systémy firmy Weber. My než se pustíme do druhé části dnešního webináře, tak nás čeká ještě video. Co to konkrétně bude? Přiblížíte nám. Ano, jedná se o izolačně detektivní seriál, mm -hmm. který má název Izolační inspektoři. Je to teda desetidílný seriál, mm -hmm. ve kterém se snažíme zábavnou formou upozornit na nejčastější chyby, které se mohou na stavbách vyskytovat. Mm -hmm. No, a tento seriál naleznete například, nebo odkazy na tento seriál naleznete například na našich webových stránkách nebo na kanále YouTube. Pojďme na to. Za chvíli máme prohlídku. Vyrazíme? Mm Kontrolujeme správnost provedení izolace. Na první pohled vypadá pořádku, ale ta parozábrana není vzduchotěsně spojena na vegetační střeše můžeš pěstovat i rajčata, když na to přijde. Nikdy nevidím palety svatou. to je dobře. Ale, ale, podívej. Jdu pro kufry. V druhé části dnešního webináře přivítáme další dva hosty, tentokrát z divize Weber a budeme pokračovat v tématu systémových řešení pro dřevostavby. Ve studiu tedy vítám pana Tomáše Poštu, produkt manažera pro fasády. Dobrý den. Dobrý den. A je tu s námi také pan Miroslav Trojan, market manažer pro fasády. Dobrý den i Dobrý den. Připomínám, že své dotazy můžete posílat na e-mailovou adresu podpora sant co je to difuzně uzavřená obvodová stěna dřevostavby? Tak difuzně uzavřená obvodová stěna dřevostavby je jedno z možných řešení pro dřevostavbu. Proč my ji vlastně difuzně uzavíráme? Aby jsme zamezili vstupu vodní páry do téhle konstrukce. A proč nám ta vodní pára tak vadí? No vadí nám proto, protože v té dřevěné konstrukci může skondenzovat, může tam vzniknout vlhkost nebo dokonce se vytvořit voda. No a vlivem vlhkosti nám dřevo degraduje. Může plesnivět, může hnít a určitě to má vliv na životnost té dřevostavby. To určitě byste nebyla ráda, kdyby vám plesnivěl dřevěný domeček, že? To určitě ne. No vidíte. Takže proto tam je takzvaná parozábrana. Instaluje se zevnitř, někdy tomu říkáme parotěsná folie, a ta nám zajistí, že do té dřevěné konstrukce nám ta vodní pára nevstupuje a nemůže ani skondenzovat, což je výborná věc. Ale další věc je, že ta parozábrana musí být kvalitně provedená, musí být naprosto celistvá, bez děr, všechny spoje musí být slepeny, a pokud ji napojíme k nějaké jiné konstrukce, tak ji musíme nalepit. Používáme speciální lepenky a speciální tmely. Pokud stavbaři nechají v této konstrukci díry, že prostě ji někde protrhli a nechají tam, tak je to špatně a to tam nesmí. Tak proto ta konstrukce té parozábrany je tak důležitá. Uvnitř té dřevěné stěny je izolace. Většinou je minerální izolace z minerální vlny, jak tady uvádíme, buď izover unii, nebo izomer vůcil a vnější opláštění, to znamená zvenku, ta konstrukce té dřevostavby je opláštěná deskami. Bývá to rigistabil, bývá to rigidur, OSB deska, dřevotříska, ale mohou to být i jiné desky. Nevadí použití izolačních desek spinového polystyrenu na zateplení difuzně uzavřené stěny dřevostavby? No tady nám nevadí, nevadí vůbec, protože my vlastně do té dřevostavby, do té stěny žádnou vodní páru nepouštíme, tak nám ani nevadí, že ten polystyren není nějak extra prodyšný. Mm -hmm. Tak ten polystyren můžeme použít. Jak to tady máme s tou celou konstrukcí? Máme vlastně tu ten obvodový plášť, je to nějaká ta deska, kterou upravíme podkladním nátěrem. Podle typu desky používáme buď Weber podklad Haft na méně savé, anebo na savé používáme Weber podklad A, který ředíme s vodou většinou 1 k 8. Lepíme lepicí hmotou, Weber Term Technik, a nebo můžeme použít hmotu Weber Term Flex. Izolant, jak už jsme řekli, z bílého nebo šedové, šedého pěnového polystyrenu. A jak je to s moždinkami? Většinou se používají na kotvení, ale v případě zrovna těchto dvou izolantů nemusí vždy být. Základní vrstva stěrková hmota Weber term Elastic a k ní se používá skleněná síťovina Weber term 131 a po vyzrání základní vrstvy provedeme podkladní nátěr Weber, Weber Pass podklad Uni a na vyschlý podkladní nátěr zhruba po 12 hodinách můžeme aplikovat již omítku. V tomto případě máme Weber Pass Aquabalance. No a dále se podíváme na druhý obrázek. To je tak difuzně, uzavřená obvodová stěna. Jaká je tady změna? No, změna je akorát v izolantu. Zde jsme použili izolační desky z minerální vlny. Ano, můžeme mít oba dva typy. Toto je konkrétně Weber Term Elastic V minerál s izolačními deskami z minerální vlny. Ostatní konstrukce jsou již stejné. Tady bych jenom zmínil, že v tomto případě, protože je to izolační deska z minerální vlny s podelnou orientací vláken, nelze použít bez kotvení hmoždinkami. Tady ty hmoždinky musí být vždy. Na předchozích slajdech jsme měli difuzně uzavřenou stěnu dřevostavby. Tady už můžeme vidět difuzně ose, otevřenou stěnu dřevostavby. Tak teď, když to porovnáme, jaký je konkrétně mezi tím rozdíl? Ano, rozdíl tam je, i když obrázky vypadají téměř stejně. Mm -hmm. Je tam taky jakási vrstva, je to ta zelená vrstva, ale není to parozábrana, ale je to parobrzda. Mm -hmm. My v tomto případě. Tu vodní páru do té konstrukce můžeme pustit, ale můžeme ji tam pustit jenom omezeně, jenom do té míry, aby nezačala v té konstrukci kondenzovat. Čili používáme ne zábranu, ale parobrzdu zase. S výhodou použijeme systém Vario, který je velice vhodný, a zase stejným způsobem ani parobrzda nesmí být děravá, musí být dobře slepená, spojená, ve spojích slepená páskou a nalepená na nějaké ostatní jiné konstrukce, pokud ve stavbě jsou, zase pomocí nějakého tmelu. A jak je to s izolantem uvnitř stěny, zase stejný izover Uni anebo izover Vucil. A vnější opláštění, to je tady trošku jiné. My tady používáme dřevovláknité desky. On je to, ty se zde používají zároveň i jako izolační desky. Jaké tedy izolační desky používáme v tomto případě? Je to právě ta dřevovláknitá deska, o které jsem mluvil. Mm -hmm. Ona je nakotvená, nasponkována vlastně na tu konstrukci té dřevostavby, na, ty, na tu nosnou konstrukci a na ní my vytváříme základní vrstvu. Základní vrstva se vytváří ne hmotou Weberten Elastic, ale Weberten Klima, protože je to difuzně otevřená konstrukce a ta klima má, je výrazně prodyšnější. Zase používáme skleněnou síťovinu Weberten 131 a jako omítku zase můžeme použít omítku Aquabalance s podkladním nátěrem Weber PAS podklad Uny. No a teď se ještě podíváme na to, jak se tato základní vrstva nebo řekneme vnější souství vytváří. Protože většina fasádníků jsou zvyklí používat běžné izolační desky z běnového polystyrenu nebo z minerální vlny, ale to dřevovlákno je trošku něco jiného. Mm -hmm. Běžný dotaz, jestli se dřevovláknité desky penetrují a čím se penetrují. Dřevovláknité desky se nepenetrují, protože je potřeba zanechat jejich prodyšnost. Takže nejdřív, a to vidíme na tom levém obrázku, my na té desce rozetřeme hmotu, je to, je to cementovou, cementová hmota VB Term Klima ve velmi tenké vrstvě a snažíme se tu hmotu do té desky, do toho povrchu zatřít. Potom na tuto tenkou vrstvu aplikujeme pomocí zubového hladítka, ale ne tak, jak jsme zvyklí, hra, s hranatým zubem 10 na 10, ale používáme půlkulatý zub, který má průměr 10 mm. Vytvoříme takové systém takových vlnek. To vidíme na tom obrázku pravém mm -hmm. a na tyto půlkulaté vlnky pak osadíme skleněnou síťovinu. Mm -hmm. Osadíme ji tak, že ji lehce zamáčkneme do těch vlnek, ale nad povrchem té dřevovláknité desky musí zůstat zhruba 4 mm, čili nestane se to, že ji promáčknem až na tu dřevovláknitou desku. To by bylo špatně. To vidíme na tom obrázku vlevo. No a pak přidáme malé množství stěrkové hmoty a vlastně tu základní vrstvu vyrovnáme, uděláme rovnou plochu a necháme zavadnout zhruba pět dní, nebo řekněme minimálně pět dnů. No a na tu vytvrdlou základní vrstvu pak naneseme podkladní nátěr, Weber pas podklad Uni a po vyschnutí pak omítku. A to vidíme na pravém obrázku. Můžeme si tedy blíž podívat na fasády, které jsou vhodné pro dřevostavby? Určitě ano, můžeme se podívat blíž na fasády, které jsou vhodné pro dřevostavby. Já jsem tu na ukázku dal dva obrázky. Mhm. Na můžeme vidět rozestavěnou dřevostavbu, část nosné konstrukce a vpravo naznačeno, jak bychom chtěli, aby fasáda dopadla, pokud se podaří všechno správně aplikovat, dodržet technologický postup, ale dodržet i skladbu zateplovacího systému. My jsme tu zmínili jeden. Stepelný izolačních systémů, který je právě vhodný pro dřevostavby hmm. nebo určený pro dřevostavby, pod názvem Weber term Elastic V, jako vůd, pokud je s polystrénem, a Elastik V, vůd, minerál, pokud je s minerální vatou. Na těch předchozích obrázcích jsme viděli, že ta skladba vypadá ve směs standardně. Ona ta skladba je standardní, hmm. ale je potřeba použít správné materiály, které jsou přímo vyvinuty a určeny na dřevostavby, to znamená na dřevěné, ve směs nejčastější deskové podklady. Můžeme vidět na těch horních obrázcích tři materiály, tři produkty. Ty první dva jsou lepící stěrková hmota, je zde jedna cementová pod názvem Weberter Technik a druhá v tom kyblíku, to je pastovitá hmota, která se dá taky použít na specifické podklady. No a potom máme stěrkovou hmotu. Není možné použít běžnou stěrkovou hmotu mm -hmm. pro zděné domy, ale je potřeba použít právě speciálně vyvinutou stěrku, která je vhodná pro. Dřevostavby, v našem případě s názvem Weber term Elastic. Mm -hmm. Dále vidíme další komponenty zateplovacího systému, zleva minerální vata, dva typy izolantů z polistrénu, buď standardní bílý, případně šedý, který má efekt zateplení o něco lepší, standardní skleněná perlinka, no a některá ze tří, v tomto případě, finálních omítek. Na dalším slajdu si ukážeme blíže, jaké podklady se na dřevostavbách používají. Jsou to primárně deskové obklady nebo deskové materiály, kterými se opláští ta dřevostavba, no a na ně potom aplikujeme ten zateplovací systém. Uh, mám tady několik obrázků nejčastěji používaných uh, deskových uh, materiálů. Jsou to například sádrovláknité uh, desky Rigidur nebo sádrokartonové desky Rigistabil, případně Glassrock X. Na tom prostředním, uh, v té prostřední řadě obrázků vidíme uh, všem jistě známou dřevoštěpkovou OSB desku. Potom je zde uh, sádrovláknitá deska Fermacel a cementotřísková deska Cetris. Jak už jsme mluvili o těch lepicích motách, na přilepení izolačních desek na tyto deskové podklady. Máme dvě možnosti, máme dvě lepidla. To první, Weber Technik, to je ta suchá pitlovaná směs. Tu používáme na ve, veškeré tyto deskové podklady výjima ocelového nebo hliníkového plechu, kdežto tu druhou hmotu v tom kbelíku, to je pastová konzistence, můžeme použít právě i na ocelové a hliníkové mm -hmm. plechy, protože tyto podklady jsou velmi nesavé a proto je potřeba na ně použít tuto speciální hmotu. Jako třetí možnost tady máme uvedenou uh, polyuretanovou pěnu, mm -hmm. určenou pro uh, zateplovací systémy. Tu můžeme s výhodou použít uh, na soklové partie v oblastech, kde jsou uh, řekněme, složité podklady typu mm -hmm. asfaltový hydroizolační pás, na kterých ta, uh, ty cementové hmoty většinou nedrží zcela dobře. Řekli jsme si, že u fasády jde v podstatě o běžnou skladbu se speciálními materiály. Je nějaký další rozdíl mezi zateplením zděného domu a zateplením dřevostavby? Ten rozdíl může být právě třeba v kotvení, v mechanickém kotvení izolačních desek, protože do zděného domu, ať už se jedná o cihlu, ať už se jedná o betonový podklad, používáme zatloukací šroubovacích moždinky, které všichni známe. Do té dřevostavby, jelikož kotvíme do deskových podkladů, se používá kombinace. Vrutu a tepelně izolačního talířku. Mm -hmm. Když to vezmeme zleva, můžeme vidět běžnou známou uh, hmoždinku, respektive tepelně izolační talířek, doplnění právě o vrut do dřeva, mm -hmm. primárně. Uh, dva obrázky uprostřed ukazují hmoždinky, řekněme, takové pokročilejší, které už jsou doplněny o takový špuntík, řekněme, nebo malou zátku, která eliminuje vznik tepelného mostu v místě osazení té hmoždinky. No a na obrázku vpravo už vidíme hmoždinku, kterou lze použít jak do zděných domů, tak právě do některých deskových podkladů typu Registabil, Rigidur, případně Glassrock X. Tak, Přestože to kotvení doporučujeme doplňovat těmi malými zátkami, jednoznačně nejvhodnější a nejlepší způsob osazení hmoždinky, stejně jako u zděné stavby, tak i u dřevostavby, je použít takzvanou zápustnou montáž. To znamená, že hmoždinka je ještě doplněna o zátku a finálně je talířek hmoždinky vlastně pod povrchem izolantu a nedochází k takzvanému vykreslování těch hmoždinek, což potom můžeme primárně v zimních obdobích občas na domech vidět. Tento způsob osazení hmoždinky tento jev jednoznačně eliminuje. Jak tedy neudělat chybu a použít vždy to, řekněme, správné, ty správné součásti zateplení? Pokud budeme tedy hledat přesnou skladbu, máme ji kde najít? Máme ji určitě kde najít. Hovoříme tady vždycky o certifikovaných zateplovacích hmm. systémech, které musí, které musí mít uh, technické podklady. Jedním z těch technických podkladů, takový nejběžnější, nejpoužívanější, je technický list toho zateplovacího systému. Uh, my ho tady máme na ukázku, uh, je to taková v našem případě dvojstránka, konkrétně zateplovací systém, o kterém jsme zde hovořili, Elastic V, uh, Elastic V Mineral a uh, v té první horní části můžeme vidět nejdůležitější vlastnosti. Tam se dočteme, na co vlastně ten zateplovací systém byl vyvinut, na co se dá použít, v tomto případě právě typicky pro dřevostavby. A velmi důležitá část toho technického listu je vlevo taková ta šedá tabulka, kde jsou právě psány přesně ty komponenty, které lze použít, přesně ta daná skladba kterou je možné použít. Komponenty, součásti, které zde nejsou uvedeny, nemohou být použity, nelze pak systém považovat za certifikovaný. V té pravé části se většinou potom dozvíme, jakým způsobem se ten zateplovací systém aplikuje. V tomhle případě zde máme i dva obrázky, které znázorňují jednotlivé skladby toho zateplení. No a poslední tabulka dole, a tam jsou zmíněny finální povrchové úpravy, finální omítky, které můžeme použít, a jejich vlastnosti a zrnitosti. Mluvil jste o polystyrénu a minerální vatě. Jsou ještě nějaké další možnosti, jak a čím zateplit dřevostavbu? My jsme do hovořili o běžných izolantech, minerální vata, známý polystyrén, ať už bílá nebo šedá varianta. My ovšem máme i zateplovací systém, který je svým způsobem speciální nebo něčím specifický. My o něm mluvíme jako o zateplovacím systému, který takzvaně dýchá. Mm -hmm. To slovo dýchá znamená, že je velmi dobře difuzně otevřený, velmi dobře skrz něj prochází vodní pára. A nekondenzuje uvnitř. Ten zateplovací systém se jmenuje Webertem Klima, stejně tak jako ta jeho nejdůležitější součást, a to je perforovaný, speciálně upravený polystyrén. Ať už v bílé, tak jako u běžného polystyrénu, v bílé variantě nebo ve dvou šedých. Rozdíl mezi nimi je, že ty šedé varianty SD a SD mají lepší efekt zateplení. Můžeme mm -hmm. si to uh, zde tak dovolit, menší tloušku izolantu, případně. Uh, při stejné tloušťce izolantu ten dům je lépe zateplen. Uh, velmi dobře difuzně otevřený je zateplovací systém s minerální vatou. Nicméně minerální vata uh, není úplně levná záležitost v dnešní době. Uh, Polystyrén je zase levná záležitost, řekněme, ale difuzně neotevřený nebo hmm. ne tak dobře difuzně otevřený. Uh, polystyrénová Klima nám vlastně vyplňuje tu velkou mezeru mezi polystyrénem a minerální vatou. Na horním obrázku můžeme vidět, pokud se podíváte pozorněji v polystyrénu děrování mm -hmm. na tom spodním je, ale zase vidět, že perforování není skrz celý ten izolant, tak má to nějaký důvod. Má to důvod, má to důvod a má to důvod zcela zásadní. Mm -hmm. Ta perforace je záměrně jenom do zhruba tří čtvrtin tloušťky toho izolantu a díky tomu ten zateplovací systém funguje velice dobře v několika aspektech. Ten první důvod, proč není ta perforace skrz, je právě to, že nedochází k vtlačování cementové stěrky do té perforace, do těch dírek. Možná bych ještě měl říci, že Díky tomu, že ta perforace není skrz, uh -huh. tak ty dírky jsou vidět jenom z jedné strany. Uh -huh. Ta děrovaná strana, pozor, patří vždycky na zeď. Občas se setkáváme uh, s opačnou aplikací uh -huh. těch desek. Takže perforací na zeď, tak, aby právě po nalepení se stěrkovala neděrovaná uh -huh. část, hladká část a nevtláčili jsme právě tu stěrkovou hmotu dovnitř, Čím, čímž by se mohlo omezovat vlastně zateplení toho objektu. Další důvod, proč není ta perforace skrz, je to, že ta slabá vrstva izolantů, který není perforovaný, zajišťuje jakousi, zmiňovali jsme tady pár brzdu, ta vodní pára velmi dobře prochází skrz tu perforaci, ale pokud by tam byla stěrka, Mm -hmm. lepidlo vtlačené do těch dírek, tak by se mohla zastavit a mohla by tam začít kondenzovat. Tady ta jakási parobrzda v podobě vrstvy toho polystyrénu nám to přibrzdí a potom krásně plynule ta vodní pára prochází skrz. Mm -hmm. Poslední důvod, proč není perforace skrz celou tloušku, je to, že když si představíme nalepení perforací směrem ke zdi, tak k sobě máme otočenou tu hladkou část. A desky z polystyrénu se velmi často na brousí, aby se, zajistilo, aby se zajistila perfektní rovinost pro následné vrstvy. A díky tomu, že máme hladkou plochu, tak ten polystyrén se velmi dobře jemně přebrušuje a zajišťuje se tak daleko lépe jeho rovinost. Pokud teda uhlídáme všechno při aplikaci zateplovacího systému Weberterm Klima, a dáme desky s správnou stranou směrem ke zdi. Uh, už nám nezbývá nic, než použít uh, finální povrch. Na hmm. finální povrch se použije dneska tenkovrstvé pastovité omítky. Uh, zde na slajdu můžeme vidět tři z nich. Jsou to takzvané chytré omítky, které mají specifické vlastnosti. Tak už nemáme jen chytré telefony, ale také chytré omítky. Tak v čem uh, spočívá jejich uh, originálnost? Ta originálnost chytrých omítek spočívá v tom, že přinášejí určité, určité přidané vlastnosti, určitou přidanou hodnotu. Mm -hmm. Zjednodušeně řečeno, umí něco navíc oproti běžně používaným omítkám na bázi akrylátu, silikátu, silikonu. My už dneska jsme uh, trošku dál a používáme omítky. Můžeme si je tady v rychlosti představit, když to vezmeme od spoda, omítka Weber Pass Extra Clean, už teda z názvu vyplývá, že to je omítka, která je extra čistá, mm -hmm. nebo vydrží déle čistá než běžná omítka. To znamená, nežádá si tak častou údržbu v podobě čištění a s výhodou ji lze použít právě tam, kde jsou nějaké zvýšené podmínky co do prašnosti typicky centra měst, typicky blízkosti fragmentovaných ulic, silnic, tam, kde se prostě hodně práší, tam, kde je hodně smogu a podobně. Mm -hmm. Další omítka nese název Aquabalance. Zase uh, už název napovídá, že umí jakýmsi způsobem balancovat s vodou, uh, což nese za následek to, že její povrch je velmi rychle suchý, mm -hmm. což má velkou výhodu v tom, že na suchém povrchu nerostou žádné řasy, mechy, lišejníky, plísně a podobně. Takže tato omítka se zase velmi dobře hodí tam, kde je zvýšené riziko biotického napadení. Typicky okolí lesů, luk, případně uh, okolí, kde se vyskytují nějaké větší uh, vodní plochy. No a takovým Mercedesem mezi omítkami je omítka Extra Clean Active. Už zase mm -hmm. z názvu ta ještě aktivně přispívá, nebo aktivně funguje co do fotokatalytického efektu. Extraklín umí být déle čistá. Aktiv aktivně rozkládá pomocí fotokatalytického efektu zdraví škodlivé látky, mm -hmm. na látky zdraví neškodlivé. Dá se tedy říct, že pokud použijeme takovou omítku na domě, tak to okolí domu je zdravější nebo dýcháme o něco čistší vzduch. Mm -hmm. I zateplovací systém Webertem Klima, stejně jako předchozí, samozřejmě má veškeré technikálie, můžeme vidět technický list, velmi podobně zpracovaný, nejdůležitější část je zase ta šedá tabulka, kde jsou jasně specifikované skladby. A dovolím si připomenout, že je tu nejdůležitější část pro aplikaci speciálního perforovaného izolantu, a to je, že patří perforací směrem ke zdi. Mluvili jsme hodně o fasádách, jaké jsou ale další možná řešení pro dřevostavby? Já bych se vrátil na začátek, kde jsme mluvili o vlhkosti. My musíme hmm. zamezit vlhkosti, dostat se do konstrukce uh, samotné dřevostavby. A to může být uh, velký problém například u uh, sociálních prostorů typu koupelny toalety, možná technické místnosti, garáže, dílny a podobně. Mm. A proto ve Webru neřešíme jenom fasádu, ale i tyto prostory. Já jsem si zde připravil pár slajdů s takovými typickými konstrukcemi. Můžeme vidět řez konstrukcí koupelny a způsob, jak zamezit Vlhkosti vnikat právě do té nosné konstrukce. Proto se zde velmi pečlivě musí řešit vrstva hydroizolace, mm -hmm. musí se řešit i spoje podkladových desek, ty se řeší uh, bandážemi, a kouty, což jsou právě místa, kde nejčastěji může vnikat uh, vlhkost do konstrukce. No a následně už se řeší uh, lepení uh, nejčastěji dlažby v koupelnách, uh, musí se použít samozřejmě flexibilní lepidlo. A na té pravé části obrázku Můžeme vidět všechny uh, ty komponenty, skladby uh, pro podlahu koupelny. Máme ale i další možnost uh, neřešit řekněme jenom mm, vlhkostní poměry, mm -hmm. ale i akustiku. Protože akustika, přenos uh, hluku, je velmi častý problém nejenom ve dřevostavbách, ale možná ve dřevostavbách o něco více. Uh, tato skladba je doplněna ještě o jednu takovou vrstvu, říkáme ji kročejová izolace. A ta kročová izolace je měkká podložka, která zajišťuje to, že se vibrace nepřenáší do konstrukce a následně do okolních místností. Výhodou této naší kročejové izolace je to, že je velmi tenká. Má zhruba 3 mm, to znamená, nijak zásadně nenavyšuje výšku toho souvrství. A proto se s výhodou používá uh, tam, kde si to třeba nemůžeme dovolit už nějakého důvodu mm -hmm. uh, u dřevostavby, uh, u rekonstrukce případně a podobně. Uh, dále máme ale řešení i pro podlahy dřevostaveb jiných místností. Uh, ve webru nabízíme například samonivelační stěrky, které nám krásně vyrovnají povrch, mm -hmm. ať už. Uh, Povrch konstrukce suché podlahy nebo uh, běžně používaného cementového potěru. A následně můžeme na tento hladký, rovný, znivelovaný povrch nalepit finální, uh, finální materiály, jako jsou PVC, vinyl, případně koberce. Dále nabízíme i uh, stěrky například na bázi epoxidů. Uh, to jsou stěrky velmi mechanicky odolné, uh, bezespadé, velmi tenké s výhodou se dají použít právě do těch zmiňovaných garáží, dílen a podobně. Velmi snadno se udržují, protože oproti dlažbě, většinou to je varianta k dlažbě, zde není žádná spára, to znamená celoplošně krásně se to dá vytřít. No a v neposlední řadě nabízíme také systémy pro dneska velmi oblíbené podlahové vytápění, a to jak teplovodní, tak elektrické. Další uh, záležitost, kterou Weber má v portfoliu, je izolace spodní stavby. Já si dovolím hmm. tímto slajdem uh, prezentaci ukončit, i když hmm. tím stavba většinou začíná, tak my, my dneska uh, skončíme základovou deskou. Uh, tady je obrázek, kde je jakási černá hmota. My ji typicky známe jako izolaci v podobě asfaltových uh, pásů, které se taví na betonový podklad, na betonovou desku. Naše řešení přichází s tím, že nemusíme pracovat s otevřeným ohněm, nemusíme tavit jednotlivé pásy k sobě, protože ten spoj jednotlivých vrstev je vždycky problém nebo může být problematický. Mm -hmm. My zde nabízíme variantu v podobě, řekněme, nátěrové hydroizolace, to znamená velmi jednoduše zpracovatelné, mm -hmm. velmi jednoduše se řeší nějaký, nějaké složitější tvary, nemusíme tam z asfaltového pásu vyřezávat určité bandáže, prostupy. Mm -hmm. Jednoduše tu konstrukci natřeme celoplošně. Aha. Tak toť jsou záležitosti, které web nabízí pro dřevostavby. A tímto se dostáváme do úplného závěru dnešního webináře. Ve studiu se mnou byli za divizi Weber pane Tomáš Pošta, produkt manažer pro fasády, díky moc za návštěvu. Děkuji. Byl tu s námi také pan Miroslav Trojan, market manažer pro fasády, díky moc i vám. Děkuji a nashledanou. A v první části webináře byl naším hostem také pan Lukáš Kostka, produktový manažer divize Isover. Na závěr připomínám, že své dotazy můžete posílat na e-mailovou adresu podpora zavináč Pro tuto chvíli je to od nás už úplně vše. Děkujeme za pozornost a budeme se těšit opět někdy příště. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.